schod. Když se s někým rozejdete, tak u toho člověka necháte kus duše. A ta bolest tady, to je, jak vám ta duše chybí. Jak bloudí, jak je u někoho jiného. Ona se vám pak vrátí, ale to trvá dlouho. Někdy ty kousky duší vidím na lidech jako takový malý modrý světýlka. Kousky duší lidí, kteří vás měli rádi a už nemají. Nebo to můžou být takový ty naděje, co do vás vkládali vaši rodiče. To je taková druhá varianta. Všichni na sobě máme spoustu světílek. To je náhodou pravda. Japonci už to umějí i měřit. Japonci jo. Japonci už to měřej. Co kdybych řídila za vás? Proč? Jsem v pohodě. Tím chápu, někdy to lehonce zhoršuje krátkodobou paměť, ale zase to pomáhá tý dlouhodobý. Kdybych chtělem uslyšet tvůj głos, jak uczynił mnie głuchym, kiedy chciałem cię ujrzeć, mgła zamknęła mi oczy, a kiedy chciałem cię dotknąć, moje dłonie oplotły powoje. Ani stak nie koi jak wiatr, ani stak nie tuli jak mgła, ani stak nie leczy jak zioła, zioła, zioła. Gdy chciałem usłyszeć twój głos, wiatr uczynił mnie głuchym. Kiedy chciałem cię ujrzeć, boim się domyślać, jak to dopadnie. Mgła zamknęła mi oczy, chcę iść z tobą. A kiedy chciałem cię dotknąć, zdewaka, moje dłonie oplotły powoje. No tak super, budło nie lata. Ani stak nie koli jak wiatr, ani stak nie tuli jak mgła, ani stak nie leczy jak słyszeć twój głos, wiatr uczynił mnie głuchym. Kiedy chciałem cię ujrzeć, mgła zamknęła mi oczy. A kiedy chciałem cię dotknąć, moje dłonie oplotły powoje. A nic tak nie koi jak wiatr, a nic tak nie tuli jak mgła, a nic tak nie leczy jak zioła, zioła, zioła. A tohle holka, ta Hanka, to je fakt citlivá. Fakt super holka to je. A já jsem jí to všechno řekl, že s ní chci žít, že jí mám rád. Jak žít? Už jednu holku máš, ne? Cože? No Alici, ne? Jakou Alici? Jakou Alici asi? No to bych si přece... Co si myslíš Alici? No to jsme se rozešli, ne? Nerozešli. Když jste byli na tom nádraží, jste jí mávali, jste křičeli ahoj. Jo, já jenom zatetou do Německa. No, kámo, jsi úplně vyřízený. Ty fakt už ani nevíš, po Volovském chodíš.
Víš vůbec, jak se jmenuješ? Fakt to nehůl, jako. Fakt nehůl to, ale. Mě chcete dostat do nějaký schýzy, nebo co? Musím něco říct. Já jsem myslel, že teď spolu budem chodit, ale kluci z kapely mi řekli, že už jako jednu holku mám. Jaký kluci? No, z kapely, a to je jedno, ale já jsem si vzpomněl, že vlastně jo. Jsem na ní úplně zapomněl, ale mám jí. Fakt jsem na ní úplně zapomněl. To si děláš srandu, ne? Nedělám. To je strašná situace, já vím. Promiň, prosím tě, ale vžij se do mý situace. To je strašný svět. Všecko se proti nám spiklo. Musel jsem se úplně brečet nad sebou samým, protože tebe mám rád, ale jí jsem slíbil, že s ním budu. Ale vzpomínám si, že jsem se fakt rozhodnul. Hele, já fakt nechci nikomu ublížit. Nech toho! Ty nechceš nikomu ublížit? Promiň. To máš z toho věčního hulení. To máš z toho života, jaký ty vedeš. Si myslím, že svět je nelítostný a lidi osamělí. Proto kouřím. Pracuju, abych se mohl koupit drogy, po kterých by mi lidi připadali hodný, přátelský, svobodný a krásný. Vím, že tyhle látky teď způsobily, že jsem asi někomu ublížil. Takže nemá smysl, abych je dál vstřebával do svého těla. Už s nima nechci nic mít. Končím s hulením. Tohle je můj poslední joint. Ani ho nedokouřím. Lucky boy, how you do today? Are you coming out? I quite need you this time around. Can you hear me? Please don't let me down. Hello, lucky boy.